Pane, a že si ho tak vezmeme, Pane, a že tak, Pane, veškeré starosti, trápení, Pane, jestli jsme něčím procházeli, tak to necháváme za dveřmi, Otče můj nebeský. Děkuji ti, že, Pane, odejdeme odsaď, Pane, jiní, Pane, ne stejně, ale jiní, Pane. Děkuji ti, že tvé slovo je tak silné, Pane, mocné, Pane, které změní člověka. Jenom tvé slovo to dokáže, králi můj. Děkuji ti za to, Pane. Žehnám našeho pastora ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Děkuji, církev. Tak, jak to říct na začátek? No, bych potřeboval tak 3 hodiny na to všechno, co je ve mně. Víš, já nevím, jak to máš ty, nebo pastor by vám to určitě mohl říct, a když jsi hodně s Bohem, když jsi hodně ve slově, tak jsi plný slova. A to si prostě máš to v sobě uložené a vidíš věci, protože tak ti to řeknu. Řeknu ti jedno zjevení hned na začátek. Když jsi prázdný, nevidíš věci. A když jsi plný slova, jsi plný Boha, tak vidíš i detaily, když to tak řeknu. Takže já, když přijdu třeba k nám do sboru, tak vidím i detaily, co je třeba spravit. A i tady bych viděl věci, které by se daly dělat jináč. Trošku. Ale není důležité to. Je důležité, co chce Pán. Amen. Ale co chci tak trošičku říct, protože věřím, že člověk tak jakoby dozrává v tom vztahu s Bohem. A věřím, že už nejsem ten nějak prostě úplně nejmladší, ale ani ne ještě nejstarší, ale věřím, že je takový čas v mém životě, kdy trošku už jakoby zraju. Že už to nemám tak, jak jsem byl takový aj tak, takový zmatek jsem měl trošku ve všem. Ale přišel takový pokoj v tom všem, když člověk poznává, pochopí určité věci, tak to ti dá pokoj. Pak už nejsi ve zmatku, ale už ti to přinese ten pokoj. A já vím jednu věc, že někteří z vás tady máte trápení. Někteří z vás chcete vypadat šťastně, ale trápíte se uvnitř. Máte nějakou bolest. Něco, co vás trápí. Když jsem ráno vstával, tak to pro kontrolu radši udělám i tady, protože nevím, proč to tak Pán se mnou dělá. Šel jsem spát asi, kolik bylo, 4 nebo 5 ráno, 2 hodinky jsem spal a pak jsem zase vstal a zase jsem s ním byl a pak jsem jel sem a tak. A Pán tak mě nějak budí a máme takový dobrý vztah spolu teďkom. A řekl mi ráno jednu takovou věc, tak to pro kontrolu udělám i tady. Neprožívá někdo tady úzkosti? Víte, co je úzkost? Že najednou máš pocit, že se dusíš, že nemůžeš dýchat. Takový na hrudníku, takové svírání. Nemáte to někdo tady? Nikdo to neprožíváte? Ty to prožíváš? Že máš takovou úzkost, že to takové svírání? Dobré. Ještě i tam vzadu? Taky? Dobré. Tak potom nezapomeňte po službě, přijďte za mnou, budu se za vás modlit. Ale první pošleme slovo do těch úzkostí. A do těch všech věcí. Protože někde lidé si myslí, že všechno vyřeší modlitba. Modlitba je velmi silná zbraň a velmi účinná. Ale ne všechno to vyřeší. Dneska se dozvíš, proč to někteří prožíváte. Proč to máte. Proč prostě jsou ty věci tak, jak jsou. A jak z toho ven. Nestačí jenom modlitba. Tam je potřeba slovo. Takže pojďme do slova a nechci dlouho nějak o tom mluvit, jenom chviličku se o to zmíním a potom půjdu do slova, které mi Pán dal. Chci trošičku jenom vysvětlit něco. Někteří, tak jak řekl pastor, někdy to je těžké zvednout ruce, protože si prožíváš různé věci. Máš starosti, máš problémy, nevíš, co prožíváš, třeba si říkáš, vy nevíte, co prožívám. A je to takové těžké zvednout ruky do nebe. Ale píše se v Biblii o oběti chvál. Že přineste Bohu nebo dejte Bohu oběť chvál. A víš, čím větší tlak, čím více ti nechce zvedat ruky, tím těžší to máš, tak tím je to větší oběť. To je třeba rozumět. Já jsem se naučil vyhrávat právě v těchto časech. Naučil mě Pán růst právě v tom, kdy je to těžké zvednout ruce a chválit Boha. Protože když zůstaneš v tom, to ti nepomůže.
A já jsem poznal, věřím, že aspoň trošku už takovou nejvyšší formu vztahu s Bohem, a to je uctívání. Protože mnohokrát lidi nerozumí, co to je chválit, děkovat a uctívat. Mnoho církví možná ani ještě nemáme šajnu, co to je uctívat, co to je žít život v uctívání. Pán Ježíš řekl, vy mě budete uctívat v duchu a pravdě. To je velmi silná věc. Nemůžeš přijít do tohoto vztahu, proč mnoho křesťanů nerostou, nejsou silní a pevní, protože nejdou až do uctívání. Zůstanou možná ještě před bránou. Když přečteš přesně, prostuduješ postup, já jsem ho studoval, jak přijít až do svatyně svatých, jak studovat ten postup, jak to vlastně funguje, tak to funguje tak, že mnoho lidí nevejdou ani do brán. Protože je postup, jiný není. Musíš žít podle Boha, podle Bible, jinak to nefunguje. Nemůžeš něco přeskočit. Vem si, začínáš před bránou a Bible říká, do brán vejdete s díku vzdáním. A na nádvoří s chválou. Rozumíš? Takže první si tady a začínáš děkovat Bohu za všechno. Za spasení a za všechny ty věci mu děkuješ. Pak projdeš bránou a jdeš do nádvoří. A tam začneš vyvyšovat a chválit Boha. A to si stále ty stále mluvíš. Teď ho chválíš. A mnoho lidí se tady zastaví a myslí si, že to už je asi tak všechno. Ale když vejdeš potom do uctívání v duchu a pravdě, tak jsi ve svatyni. A většinou, aspoň já, už tam nemluvím. Jenom pláču, jsem ticho. A tam přijímám sílu od Boha. Tam přijímám ty všechny věci, které potřebuji do svého života. Tam to načerpám, vezmu to a pak vyjdu. Tak, jak jeden kazatel řekl, dovnitř jdu jako kočička a ven vycházím jako silný lev. Protože ten, který je ve mně, on je lev z Judy. A nemůžeš si myslet, že Bůh je jako kočička. Musíš přijít do intimního vztahu s Bohem, kde poznáš, že on je ten pravý lev z Judy. A on tam nemusí zvát. A když on mluví, ty si ticho, ty nemluvíš, bo nemáš slov. Ty možná tak jenom pláčeš. A víš, kdy to vždycky poznám? Že už tam vstoupím, už mi to nejde stát. Musí být na kolena nebo si lehnout. To není, že něco ze sebe děláš, to ti nedá už stát. To už se nedá. Toto je vztah s Pánem. A Pán chce, aby církev do tohoto vešla. Amen. Ještě jednu malou věc řeknu. Trošku se nám to daří v Brně už. Prožíváme vážně ve chválách silně Pánovu přítomnost. Ale museli jsme trošku studovat, co to jsou chvály. Jak přijít do té Boží přítomnosti. Jak tam zůstat. Co vlastně Bůh říká o tom. A museli jsme prozkoumat slovo v tomto. Poslouchej. Víš, chvála, nebo prostě proč to všechno se děje tady, je, aby on byl vyvýšený. Není to o nás, není to o naší rodině, není to o ničem, jenom o něm. Proto musíš vybrat chvály takové, kde on je vyvýšený. Kde slovama vyvyšuješ jeho. Protože Bůh se přiznává ke svému slovu. A když poslouchej pozorně, to, co říká pastor, je pravda, jenom je potřeba to pochopit, porozumět. Nemůžeš přijít do uctívání, když ho neuctíváš v duchu a pravdě. Co to znamená? Pokud ty máš někde hřích a ty si ho nevydal, ty nemáš vztah s pravdou, ty nedovolíš pravdě, tak jak můžeš být svobodný od lži, od temnoty? Jak můžeš přicházet až k němu, když Bible říká, že on je čisté světlo? Vysvětlím ti to. On je čisté světlo. V něm není nejmenší tmy. Není, on je světlo. Pokud ty s ním chceš mít vztah, ten intimní vztah, musíš přijít do toho světla, v kterém je on. Rozuměj. Ale vem si to, už to znáte, že když máš nějaký hřích, tak ti to brání přijít do světla. Víš proč? Bo by si musel reagovat na to světlo. Musel by si se oddělit od toho hříchu. Musel by si vyznat ten hříchu, protože ty ho rozpoznáváš. A toto někdy brání, protože v Biblii je napsáno, že oni si zamilovali více tmu než světlo.
A to je takový náboženský vztah, ale opravdový vztah je v duchu, ne v hlavě. A poslouchej, když ale ty věci dáš do pořádku a ty vstoupíš do toho světla, až potom je to ten vztah, to spojení. To, co nám brání přistoupit až tam, až do toho vztahu, do té intimity, je ještě to, že si necháváme něco z toho starého života. Je ještě to, že si hrajeme s něčím, co už nepatří do nového života. Já ti něco řeknu, já jsem hodně dlouho bylo na mě tlačené a já jsem doopravdy nevěděl, protože to není napsáno v Biblii nikde. Je napsáno o lakomství, je napsáno o smilstvu, je napsáno o alkoholu, ale není napsáno o cigaretách. Není přímo v Biblii zmíněno, že cigarety jsou hřích. Není. Četli jste to tam někde? Četli nebo ne? Že ne? A lidé, kteří milují cigarety, lidé, kteří ještě kouří, tak si to tím obhajujou. A říká jednu věc, pastore, ale nikde v Biblii není napsáno, že cigarety. Čteme o smilstvu, čteme o alkoholu, ale ne o cigaretách. Ukaž mi to v Biblii, potvrď mi to slovem. A já jsem nevěděl, já se přiznám, dlouhé roky. Ale stále se na to naráželo a tak už jsem byl nucený blíž k Bohu. A zeptat se Pána. Ne kvůli sobě, ale kvůli těm lidem. Pochopíš dneska proč? Bo světlo, Bible nás nazývá světlem, je to tak? A solí. A světlo má takovou schopnost, že dokáže vytlačit tmu. Ty můžeš lidem mluvit, kolik chceš, ale pokud nepřijde světlo, tma není vytlačena. Můžeš se za ně modlit, kolik chceš, to nepomáhá. Musí přijít světlo, moc světla, kdy vytlačí temnotu. A lidem se rozsvítí a řeknou aha, a začnou plakat. Jsou svobodní. A on potřeboval ten člověk a další lidé toto potřebovali. Já nemám odpověď, Bůh má odpověď. A já ji musím přijmout od něho. A přitom to bylo stále přede mnou. Nikdy jsem pořádně nerozuměl tomu slovu. Kolikrát jsem o tom kázal a slyšel jsem různé kázání o tomto a nikdy jsem nerozuměl pořádně. Víte, jak je napsáno? Pán ke mně mluvil a říká, staré víno do starých měchů. Nové víno do nových měchů. Nemůžeš to udělat opačně. Protože to nebude fungovat. Je to tak? Četli jste to? A pak mi to došlo. A říkám, Bože, jak jsi velký a moudrý. A pak mi došlo, no jasně, 2. Korinským 5:17. Víte, co tam je napsáno? Ten, kdo je v Kristu, je nové stvoření. Co je staré, pominulo. Hle, je tu nové. Takže tam vidím i cigarety. Celý starý život nepatří do nového života. Takže prosím, žádné výmluvy. Neberte staré věci ze starého života do nového života. Konec. V Kristu Ježíši jsi úplně z brusu nový. Nejsi opravený, nejsi upravený, jsi nový v Kristu Ježíši našem Pánu. O, rabaja, haleluja. Takže žádné výmluvy, církev. Slovo je mocné jako kladivo, které třiští skálu. A ty tvrdé srdce na to potřebuje přijít kladivo. Haleluja. A já jsem viděl jednu věc, že tma je silná, ale světlo je silnější. Světlo má tu schopnost vypudit každou tmu. A já dneska chci trošičku mluvit, protože pastor už se za to tak modlil tady a už mi to Duch Svatý potvrzoval. A já dneska toto slovo mám speciálně pro vás. Nevím proč. Já jsem ho chtěl kázat v Brně, nemohl jsem. Já jsem ho chtěl kázat dneska ráno v Hranicích na Moravě, nemohl jsem. Já říkám, dobré no. Takže když Karvíne, tak Karvíne. Dobré, Páne, však ty víš proč. Dobré. A už mi to tu i Pán připomněl Boží vůle. Boží vůle. V Biblii je napsáno docela závažné slovo. Chci, aby si pozorně poslouchal. Ne každý, pozorně poslouchej, ne každý, kdo mi říká Pane, Pane, vejde do Božího království. Ale ten, kdo činí vůli mého Otce. To je velmi závažná věc. Velmi. Kdybych udělal teď průzkum a zeptal bych se tě, ty víš, co je Boží vůle? Pro tvůj život?
Víš, jak rozumět a chápat Boží vůli, jak ji rozpoznat? Víš, co dělali jsme kdysi my na začátku? Dneska se tomu smějou, bo taky jsme to dělali. Pane, děkuji ti, že mi ukážeš svoji vůli. Bible byla zavřená a schválně, kde ji otevřu na nějakém místě. Jsem otevřel nějaké slovo, četl jsem, Pane, tak kde je ta tvoje vůle? Takhle ne, že náhodně otevřeš Biblii. Dělali jste to někdy? To tak není, lidi. Jsou bláznoství. Takhle Bůh nefunguje. Já jsem se smál, protože jsem slyšel jedno slovo. Jak je napsáno, že a Jidáš se šel oběsit. Znáte to, že Jidáš se oběsil. A teď si představ, že by si zrovna otevřel náhodně na tom místě a přečetl by si a Jidáš se šel oběsit. Tak řekl, tak to asi ne, tak znova zkusím. Teď by si otevřel u večeře a tam je napsáno, to, co chceš učinit, učin hned. Co by to bylo za chaos lidí? Však bychom byli mrtví za chvilku všichni tady. Kdybychom měli taký vztah mít a tak hledat Boží vůli, na takové náhody věřit. Věc, že Boží vůle je ta největší. Znáš ji? Znáte tu největší, nebo tu nejsilnější, to, co vůbec je úplně to nej? Já ti chci říct největší zjevení z Bible, začneme tímto. A nejsilnější to nej, tu Boží vůli. Protože někdy řeknou, abych byl pastorem. Abych dokončil tu práci, kterou tady mám. Abych měl dobrou rodinu. Abych měl dobře vychované děti. Abych byl požehnaný, že? Abych měl love. To je Boží vůle, abych se netrápil. Víš, o co tady jde? Aby si byl s ním. To je všechno. To je nejvíc. Protože toto je nejvíc na jeho srdci, aby všichni došli spasení. My víme, že všichni nebudou spaseni, ale ne díky jemu, ale díky sobě. Takže toto je na Božím srdci, ať jste všichni spaseni. To je jeho nejvyšší touha v jeho srdci. Aby všichni byli s ním. Amen? Dobré. Já ti teď ukážu, jak funguje světlo hned na začátku, jak funguje tma. Jeden bratr se roky trápil jednou věcí. Nerozumíš, sedí někdo v církvi a nevíš, co v něm je. Myslíš si, že je v pohodě a když zjistíš, co ho trápí, tak řekneš co? Tak se mi svěřil a řekl mi takovou věc, pastor, já tomu nerozumím, já fakt, už mě to trápí dlouho. Já se tě musím na něco zeptat. Tak co se děje? Proč ten Bůh, když je takový silný a mocný, nezničí toho ďábla? Proč? A je klid přece, ne na zemi. Však on je tady ten hlavní problém, ďábel, ne? A když odstraní ďábla, no tak tady máme klid na zemi. Přemýšleli jste někdy taky tak? Jo nebo ne? Musíš se přiznat. Dobré. A chceš to vědět taky? Nebo už si to zjistil? Tak poslouchej pozorně. Já jsem viděl, jak to z něho spadlo, jak začal plakat a jak byl osvobozený. Protože přišlo světlo, pravda. Já jsem se vlastně na něho podíval a řekl jsem mu toto, poslouchej. Kdyby to bylo na rovině moci, tak to je tak. A je po ďáblovi. A takhle to bude. Na rovině moci. Ale ďábel není poražený na rovině moci. Ďábel je poražený na rovině práva. Pozorně poslouchej. Takže všichni, kdo nepřijali Ježíše Krista, na rovině práva patří ďáblu a patří peklu. Souhlasíš? Souhlasíš? Takže kdyby Ježíš přišel a zničil ďábla, musel by zničit všechny, kteří nepřijali Ježíše. Na rovině práva. Takže na rovině práva Pán ví, jak to funguje. Proto on neotálí splnit své slovo. Ale jeho srdci je, aby všichni přijali Ježíše Krista a na té rovině práva mohli být zachráněni a spaseni. Rozumíš tomu? A když toto pochopíš, proto je napsáno, až vejde počet pohanů. Já na to čekám. On říká, já neotálím splnit své slovo, ale na mém srdci je spasení, záchrana.
A já jsem toto musel pochopit a přestal jsem mluvit proti nevěřícím lidem. Začal jsem za ně plakat, začal jsem se za ně modlit a říkám si, Pane, jak jsi dobrý. Kež by to věděli lidé ve světě, to, co víme my. Sláva jemu. Takže chceš činit Boží vůli? Kdo z vás? Kdo opravdu? Já se ptám, toto není hra, toto není nějaká dětská školka. To je církev, tady jde o životy. A pokud chceš naplnit Boží vůli, pokud chceš rozumět a chápat pro svůj život Boží vůli, tak jsou tady určité věci, které ti pomůžou. Nemusíš čekat na věci, které jsou skryté před tebou. Bůh říká ve svém slově, ne? To, co je skryté, to je pro mě. To, co je zjevené, to je pro vás. Takže ty si nelámej hlavu s tím, co Bůh skryl před tebou a přede mnou. To není moje věc. Bůh ví, proč to je tak, anebo tak. Ale mě mají zajímat věci, které mi zjevil. Které jsou pro mě, pro tebe, které jsou zjevené. Ne, které jsou zakryté před tebou a přede mnou. Ty se o to nestarej. Mnoho lidí chcou být až tak duchovní, že chcou ty věci, které Bůh řekl, to je pro mě. Amen. Takže já ze svého vlastního života, pastor Lukáš mě zná, a i on zná některé věci, které tady budu říkat, mě fungujou. Abych nalezal Boží vůli, abych byl v Boží vůli, tak tyto věci, které jsem si vypsal, napsal tam, mi v celém mém křesťanském životě pomáhají. A držím je, abych rozpoznal opravdu to, co je potřeba nebo ne. Pastor Lukáš ví, že kolikrát jsem řekl, já nemám čas běhat z místa na místo. Já potřebuji vědět, co po mně Bůh chce. Já nechci dělat zbytečné věci. Ani nechci dělat věci pro Boha bez Boha. Nechci. To je zbytečné úsilí, zbytečná ztráta času, zbytečné odrazení. To je zbytečné. Takže pojďme se podívat na pár věcí, co ti pomůže, aby si pochopil, porozuměl, aby si rozlišil, tak to řeknu. Viděl Boží vůli. Chceš to? Tak musíš dávat pozor dneska, dobrý. Takže první věc, není světilka, není sny, není ani nějaké další vidění, zjevení, ne. Úplným základem je slovo Boží. Protože v Biblii je napsáno, že všechno, co vůbec jest, tak povstalo skrze slovo. A bez slova nepovstalo nic. Nic. Takže nic nemůže povstat, bo aj Bůh tvořil svět slovem. Takže všechno, co je, má základ ve slově. Takže pojďme mít pevný základ pro nalezání nebo hledání nebo rozlišení Boží vůle je slovo Boží. Pojďme se podívat do Římanům 12. Základní takový ten, můžeš si najít více veršů, ale to bychom tady byli 3 hodiny, takže jsem vybral něco takové, takže pod Římanům 12. kapitola, a prosím, i si to pište, pomůže ti to do života. Římanům 12.2. Počkám na tebe. Římanům 12.2. A poslouchej pozorně, co tu je napsáno. A nepřizpůsobujte se tomuto světu, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli. A teď pozorně poslouchej. Abyste mohli rozpoznat, slyšíš? Musíš mít rozlišení, rozpoznání. Co je vůle Boží? Co je dobré, Bohu milé a dokonalé. Takže jsou tam takovéto věci. Základem je slovo. Druhá věc je, poslouchej, že se nemůžeš přizpůsobovat tomu světskému způsobu života. Nechtěj mít nic společné s tím světským způsobem života. Musíš číst Bibli. Já ti něco řeknu. Mnoho křesťanů jsou prázdní, jsou slabí. Víte proč? Málo světla v nich je. Říkají, já si neumím rady, všichni se za mě modlí a pořád mám ty stejné problémy. Víš proč? Jednoduchá věc. Ježíš prohlásil tajemství. Budou-li má slova ve vás. Další tajemství řekl, světlem pro můj život nebo pro mé nohy je tvé slovo. Potom řekl, poslouchej, poznáte pravdu a ona vás učiní svobodnými, vysvobodí vás, přinese svobodu. Ale to všechno je světlo. Poznání pravdy, poznání Ježíše Krista, on řekl, já jsem světlo světa. Vidíš to? Takže on řekl, když já, ne ty,
Já jsem musel pochopit tuto věc. Pravda není tvoje žena. Pravda nejsou tvoje děti. Pravda není ani tvůj pastor. Pravda nejsou ani tvoji rodiče. Ježíš řekl, já jsem pravda. Já. A musíš se držet této pravdy. Ne ten má pravdu, jak lidé říkají, to je dobrá víra, to je dobrá víra. Mě nezajímá víra. Já stojím na pravdě a pravda je Ježíš Kristus. Nejsou to lidé, nejsou to pastoři, je to slovo Ježíše Krista, na kterém stojí můj život a celá moje víra. A celé moje křesťanství má pevný základ. Bo někdo jedná z pocitu, pokud ještě není proměněný a žije takovým, řeknu tak, duševním životem podle pocitu. Já to nepotřebuji, bo kdybych takhle měl žít, tak jsem mrtvý. To je tak, jak lidé říkají, no jo, ale je napsáno, že na Petrovi bude stát církev. Ještě na Petrovi. Už dávno by církev skončila, však nevíte, co Petr udělal hned? To vůbec není na Petrovi, ale na tom zjevení. Na tom světle, které přišlo. A poslouchej jak. Pro mě osobně, nevím jak pro tebe, je to největším zjevením z celé Bible. Ještě raz ti to řeknu vážně. Celým srdcem jsem přesvědčený, že toto potřebujeme všichni v církvi. To je největší zjevení z celé Bible, co tu je vůbec napsané. Za koho mě lidé pokládají? A začali mluvit, že? A kdo jsem pro vás? Za koho mě vy máte? Toto je největší zjevení, které potřebuje celá církev a všichni křesťané. A on řekl, ty jsi Mesiáš. Ty jsi Mesiáš, syn Boha živého. A poslouchej tu sílu. Tak toto ti nezjevilo tělo a krev. A toto byl můj Otec v nebi. A když dostaneš toto zjevení, že Ježíš je Mesiáš, víš, kolik lidí ve světě nemá toto zjevení? Ani samotní Židé nemají toto zjevení, které máš ty. Čekají na Mesiáše. Čekají na někoho úplně jiného. A Mesiáš je Ježíš Kristus. Víš, jaká to je milost, jaké to je obrovské zjevení pro nás, pro pohany? Víš, co za světlo přišlo do tvého a mého života? Já jsem jednou řekl, haleluja. Bůh mi ukazoval vztah lidí. Jsem doma plakal a jsem se nemohl zastavit. A já jsem říkal, Bože, nebe je tak velké, vesmír je tak obrovský, že nemá konce. A ty jsi ho stvořil, Pane. Moře je tak hluboké, že lidé ho nemůžou probádat. Vesmír je hluboký. Moře je tak hluboké. Lidé ho nemůžou probádat. To je síla. To je velká hloubka, Bože. A Pán mi říká, a ti ukážu tu největší hloubku. To jsi ty a já. To nerozumí nikdo. Když hlubina volá k hlubině, když se ozývají oni. Tajemství lidi. Tajemství. Já jsem nemohl nic, jenom plakat. A když jsem viděl toto písmo, tak si říkám, ano, Pane, křesťané nečtou Bibli, jsou leniví. Ano, Pane, křesťané nemají dostatek slova ve svém životě. Nemají poznání. Protože nemůžeš dělat správné rozhodnutí, poslouchej, pokud nevíš, jaké správné rozhodnutí. Nemůžeš se správně rozhodovat, pokud nevíš, co je správné. Je to tak? Poslouchej, já jsem viděl tu sílu. Bůh řekl do tmy. Síla. Hej, buď světlo! A lidé ve světě tomu říkají, že byl velký výbuch, velký třesk. A já se vsadím, že to bylo víc než atomovka. To byl vážně velká pecka. To bylo a bylo světlo. Temnota musela ustoupit. Velká síla se stala v celém vesmíru. Bůh promluvil slovo a vesmír to nedával. A my si neuvědomujeme, jaká moc je v jeho slově. Mě Pán ukázal jednu věc, všechno, co po tobě chci, synu. Moje slovo je semínko a tvoje srdce je půda. Nemůže moje slovo pracovat pro tvůj život, pokud není zasazené.
On říká, však víš, když semínko nedáš do půdy, nic z něho nikdy nevyroste. Nemůže pro tebe pracovat ani nést ovoce. Mnoho křesťanů nerozumí, že je slovo jako semínko. Nemůže pracovat pro tvůj život, pokud si ho nezasadil do dobré půdy. Amen, tak to je. A víš, když on začne pracovat, to už není tvoje snaha. Tam přichází moc. Já ti něco řeknu, víš, do čeho potřebujeme dorůst církev? Poslouchej, my jsme duch. Máme duši a přebýváme v těle. Ale v Biblii je napsáno, že jsme se znova narodili. Je to tak? A teď pozorně poslouchej. Zatím mnoho křesťanům vládne tělesnost, duše, tělo. Vede je jak chce, jdou podle potřeb těla, podle emocí, podle pocitů. Ale my potřebujeme se dostat do této úrovně. Nechat vést ducha. Aby duch vzal vládu nad duší a nad tělem. Aby Kristus mohl být oslavený. Aby to bylo potom pravé uctívání v duchu a pravdě. Tělo nerozumí věcem ducha. Ono nechce chválit Boha, ani neví, jak má chválit Boha. Všechny plány a systémy Boží jsou v duchu. Nebo je napsáno, Boží duch nedosvědčuje do naší hlavy, ale dosvědčuje našemu duchu. A z ducha to jde do duše. A z duše na tělo. Sláva, sláva Ježíši. Takže musíš číst. Musíš dovolit, aby tvoje mysl byla ve světle. Mnoho lidí říká, já už nevím, co mám dělat. To je důkaz tmy. Já už tomu nerozumím, já už to nechápu, pastore. To je důkaz tmy ve tvém životě. Co potřebuješ, aby si chápal a rozuměl? Světlo. Co je světlo pro tebe? Ne pastor, ne služebníci. Světlo je Ježíš Kristus. Teď ti ukážu tajemství. Nezapomeňte, jste solí a světlem. Souhlasíš? Pán mi řekl, že kdysi maso se nakládalo, aby se neskazilo v soli. A on řekl, vy jste sůl země. Ale když sůl pozbyde chutí, k čemu je? No, by se vyhodila, lidé po ní šlapali. Ale když pochopíš, co je sůl, kdo je sůl, Bible říká, vy jste sůl i světlo. Pozorně poslouchej. To je velká zodpovědnost. Sůl zadržuje zkaženost této země. Ještě raz. Sůl zadržuje zkaženost celé této země. Vy to víte, že pokud tu je církev, Satan nemůže přinést zkázu na tuto zemi. Ale až sůl bude vzata z této země, přijde soužení. Poslouchej pozorně. On řekl, lampa, pozorně poslouchej, lampa se nedává pod stůl, ale nahoru, aby svítila všem. A já jsem pochopil jednu věc, aby lampa svítila, musí být vidět Kristus, ne ty a já. Když to je pod stolem, to si ty a já. Když to svítí všem, je to Kristus. On řekl, já jsem světlo světa. Římanům 12. Tady něco ukazuje. Nebuď stejný jako ve světě. Dal jsem ti nový život. Žít ten nový život je velká milost lidí. Poznávat, kdo jsi v Kristu Ježíši. Znova opakuju, ty nejsi opravený, ani upravený. Nejsi. Ty jsi úplně nový. Nic opraveného, nic přidaného, úplně nový. Nový člověk Kristu Ježíši. Souhlasíš? Dobré. Jak chceš rozpoznat Boží vůli, když nečteš Bibli? A tvoje mysl není obnovena Božím slovem. Když není ve světle Božího slova, jak uvidíš Boží pravdy, Boží záměry? Tady je napsáno, musíš číst Bibli, aby tvoje mysl byla obnovena, aby bylo světlo ve tvé mysli, aby si mohl rozpoznat Boží vůli. Křesťané, kteří nečtou, odpuste mi, že to tak říkám, ale proto já, jak to mám říct, je mi to líto spíš. Když lidé přijdou a řeknou, Bůh mi ukázal a Bibli nečtou. Bůh mi řekl, pastore, a já vím, že jsou mimo. A já se ho zeptám, a Bibli čteš? Málo, ale... Pojďme se držet Bible, ne zjevení lidí. Bo budeme potom zjevení a i my z toho. Pojďme se držet toho pevného základu a to je slovo Boží. Další věc. Takže první věc, když chceš rozpoznávat Boží vůli, musíš číst Bibli. A Bible bude působit na tvoji mysl, aby si mohl mít mysl ve světle slova Božího. Je to tak?
aby si mohl rozpoznat. Další věc. Nechcete mi s tím někdo pomoct to číst, ať to je rychlejší, bo já se mi mlží ty brýle. Kdo umíte rychle číst? Tady pastor. Žálm 23:3. Druhá věc pro rozpoznání Boží vůle. Nemáš? Luky, ty máš? Tak čtěte někdo, bo se mi to mlží celé a rychlejší to bude. Takže najděte si už. Žálm 23:3. Žálm 23. kapitola, 3. verš. Pastor to přečte, na pastor. Poslouchej pozorně. Druhá věc. Obnovuje mou duši pro své jméno, mě vodí po pravých stezkách. Co to je, pastore? Jednoduchá věc, modlitba. Modlitba. Modlitba jednoduše je rozhovor s Bohem. Ale není to jenom rozhovor s Bohem. Pastor vám to potvrdí. Víš, když se já modlím, to mě vede do vztahu, do blízkosti Boží. Je jedna věc. Ale druhá věc, to zkoumá celé moje srdce. Víš proč? Mnoho lidí, teď pozorně poslouchejte, mnoho křesťanů, to vypadá jako, že dobře dělají věci, jako, že dobře dělají Boží vůli. Vypadá to tak dobře všechno. Ale ty nevidíš motiv, ty nevidíš do srdce, proč to dělají. Chcou se zviditelnit? Chcou být v církvi důležití? Chcou být nějak taky, jakoby, že my taky tady máme něco? Jaký máš motiv? Když chceš dělat tyto věci nebo tamty věci, potřebuješ mít čisté srdce. Potřebuješ pročistit srdce v modlitbě před Bohem. Potřebuješ dovolit, aby Bůh prozkoumal, zrentgenoval tvoje srdce. Co to ukazuje? Musíš mít čisté srdce. Nemůžeš, Biblie je napsáno, dobře pochop, ti, kdo mají čisté srdce, oni uzří Boha, 5:8 Matouš. Ale tam jde o to, že mnoho lidí, nemyslím tak, že teď ho vidíš, ne takhle, ale jde o to, pozorně poslouchej. Pro vztah je potřeba srdce. Je to tak? Pro víru je potřeba srdce. Nemůžeš milovat hlavou. Nemůžeš ani milovat ústy. Znáte to? Tento lid s tím je ústy. Ano, ale srdce jejich je daleko. Takže ještě i když mluvíš dobře o Bohu, ještě neznamená, že ho miluješ. Vidíš? Ani můžete sedět vedle sebe, ještě neznamená, že máte dobrý vztah. Bo nikdo nevidí do tvého srdce, jenom Pán. Amen? Já ti něco řeknu. Velmi silnou věc pro vztah ti ukážu teďkom. Poslouchej pozorně. V Biblii je napsáno, že tělesný člověk nemůže rozumět věci ducha. Pozorně poslouchej. Říká jednu věc. Kdo ví lepší, co je v člověku? Ne-li jeho duch. A tak kdo ví lepší, pozorně poslouchej, co je v Bohu, než zase jeho duch. A to ukazuje proto, a tak Boží duch dosvědčuje našemu duchu. Tam jsme znova narození. Tam je ten vztah, tam je ta síla v duchu, chápeš to? Bo jednou pochopíš, že jsi duch a Bůh je taky duch. Bůh nás stvořil k obrazu svému. Na nějaký čas fungujeme na této zemi a máme tělo z pozemského těsta, Bible říká. Ale až přijde vytržení, čas, budeme mít tělo z nebeského těsta. Pán Ježíš prohlásil, já jsem dveře. Nepotřeboval dveřma, on šel zavřenýma dveřma, on šel stěnou prošel. Vším. Amen, čteš to takhle? Sláva Pánu. Pro normální lidi nepochopitelné. Pro křesťany by to mělo být, wow, to je můj Bůh. Takhle to nějak vypadá. Haleluja, sláva Pánu. Další taková věc. Já to přečtu. Přísloví 12:15. Rychle, církev, přísloví 12:15. Takže pamatuj si slovo, modlitba, přísloví 12:15. Přísloví 12:15. Hlupaková cesta je přímá v jeho očích, ale ten, kdo poslouchá radu, je moudrý. Haleluja. Děkuju za pastory, za služebníky, kteří jsou věrní Bohu, na kterých je vidět ovoce. Ježíš řekl, strom se pozná podle ovoce.
to ukazuje, ne jak dneska, že někdo zakáže na internetu a už z něho dělají toho nejlepšího služebníka na světě, že on je ten nejpomazanější a všichni chtějí odcházet od pastorů, kteří jsou věrní, kteří mají ovoce, kteří mají výsledky, tak jsou odcházet k člověku, který na chvilku zakáže, kterého ani neznají, nikdy s ním neměli vztah a jsou přesvědčeni, že on je ten nejlepší kazatel. Velmi hloupé. Já díky Bohu za moudrost, kterou mi dal. Já se nedívám na člověka jakože na první pohled a všechno dobré. Víš, vztah je o něčem jiném. Vztah buduješ. Vztah není za jeden den. Já, když přijdu domů, manželka se na mě podívá, už ví přesně, co mi je. Když já se podívám na ní, já už přesně vím, že něco nehraje. A víš proč? Máme spolu vztah. A to není půl roku, ani rok. To je dlouhodobý vztah. A tak, jestli s někým buduješ vztah a ty víš, že ten člověk žije podle Bible, je pro tebe příkladem a vzorem, proč nejdeš za ním pro rady a voláš všem možným, ne tomu muži, pod kterým příklad si pastorem? Já ti něco řeknu. Ano, samozřejmě první Bůh. Ale jestli ty vidíš člověka, že ne, že káže příklad, přestaňte kouřit a on taky kouří. Přestaňte pít a on je alkoholik. Ale člověk, který to, co káže, žije, že vidíš výsledky a ovoce v jeho životě, tak buď moudrý muž a moudrá žena a jdi se poradit. Protože ne vždycky všichni říkají, ale my máme Ducha Svatého, ale my víme, že máte Ducha Svatého, ale ještě jste třeba miminka. A když jsi znova narozený, tak jako miminko do Božího království. A nevidím, že by miminko ještě všechno rozumělo a bylo zralé. Potřebuješ lidi, kteří už jsou dospělí, aby tě nasměřovali, aby tě přebalili, aby ti poradili, aby ti dali ten správný směr. To je všechno o důvěře. To je všechno o tom, že ty vidíš ty výsledky, to jsou věci, které nejsou ze dne na den. To jsou roky věrných lidí. Já pokaždé říkám, fajn, uvidíme. Za 10 let, jestli ještě budeš po mém boku. Jestli ještě budeš říkat, pastore, miluju tě. A nebo uvidíme, až budu kázat věci, které nejsou dobré a potřebujeme je spravit ve tvém životě. Já ti něco řeknu, zjistili jste v této době, že je taková doba, že křesťané se začali dívat na druhé a zkoumat druhé, jak žijou? Proto nerostou? V Biblii je napsáno, sebe zkoumej. Na svůj život se dívej. Ne na druhé. Tím, že křesťané se zapomněli dívat sami na sebe a dívat se doma do vlastního zrcadla a vidět tam svůj život a svůj obličej, tak začali vidět a bratry a sestry. A to není moudré. Takže běž pro radu k lidem, kteří fungují, kterým to funguje. Nechoď pro radu, jak žít v manželství těm, kteří se rozvádějí. Nechoď pro radu k těm, kteří mají rozbité manželství, rozbitý vztah. Jdi pro radu k těm, kterým to funguje a jsou šťastní. Sláva Pánu. Protože Boží vůle je být šťastný. Já čtu v Biblii, jak lidé říkají, já se trápím. Já vás teď naštvu, církev. Chcete? Musím vás naštvat trošku. Abyste neříkali, že ten Pavel Todd, on je dobrý kazatel. Já vás musím naštvat teďkom. Trošku vás naštvu, abyste se potom dali do pořádku. Víš? Sláva Pánu, něco ti chci říct. Čteš Bibli? Kdo z vás čtete Bibli? Když bys řekl fakt pravdu, jestli čteš Bibli, anebo už si dlouho nečetl Bibli. Tak něco ti teď řeknu. Chcete mít výsledky? Chcete mít zázraky? Vy je neumíte, ani já. Víš, kdo je umí vyprodukovat? Bůh. Takže jestli potřebuješ všechny tyto věci, potřebuješ k tomu Boha. My křesťané nejsme nezávislí na Bohu, my jsme závislí a velmi závislí na Bohu. Amen? Víc než na alkoholu jsme byli, víc než na automatech jsme byli, víc než na smilstvu, na všech těch odpornostech a hnusnostech jsme byli závislí a říkali jsme, já bez toho nemůžu žít. Někteří jdou až tak, jo, radši zemřu, než aby se přestal kouřit. Až tak hluboké to je. A co říct, než abych odpadl od Krista, radši zemřu. To je můj život, on. Kam bych šel od něho? Nikde.
Dobre, fajn. Sláva Pánu. Zeptám se tě. Mám to tu tak jednoduše. Co tak pokání? Pravdivost pokání. Práve pokání. Ne kamukery pokání. Zvedněte ruce. Zvedněte nohu. To jsme se naučili, když pastor řekne. Ale já myslím právě pokání. Že ty se odvracíš bez toho, než by ti někdo zakazoval, přikazoval. Že ty sám rozpoznáš a vidíš ten hřích. Víš, co je napsáno v Biblii? Já ti řeknu teď tajemství. Že když se ty věci správně pojmenují, když uvidíš a řekneš, toto je smilstvo, to je hřích, tak poslouchej, co se děje. Bible říká, že tam je světlo. Tam přichází světlo, kde lidé říkají na hřích, hřích. Ne, to nevadí. Chceš rozpoznat Boží vůli? Poslouchej, hřích přináší temnotu. Proto lidé říkají, já už nevím, já už nerozumím, já už nechápu. Víš proč? Jenom stačí špatný postoj v srdci. Vyzkoušel jsem služebníky. Řekl jsem, kolik z vás chcete sloužit Bohu? Já! Haleluja! Já jsem jim řekl, a kolik z vás máte v srdci neodpuštění? A někteří už dali dolů ruky. A já jsem jim řekl, a víte to, co je v Biblii napsáno? Že když máš v srdci neodpuštění, tak jdeš mimo Boží vůli? Chceš rozumět Boží vůli a máš v srdci neodpuštění? Jak můžeš hledat Boha? Jak můžeš činit Boží vůli, když máš v srdci neodpuštění? Když jsi plný hněvu, závisti a zloby. Musíš si chránit srdce, protože je to napsáno, především střež a chráň svoje srdce. Amen, církev. Víš, já tady vidím, že potřebujeme stále své srdce kontrolovat a držet to v čistotě. Tak to řeknu doslova. Protože když nekontroluješ své srdce a je ti jedno, v jakém stavu, mě jednou Pán ukázal lidi, já jsem myslel, že se asi rozpůlím, nebo já nevím, já jsem nedokázal obstat před tím slovem. Je velmi těžké, když tě pravda usvědčí. Už jste to zažili? Pán mi řekl jednu věc. Ty chceš vychovávat své děti? Chceš, aby tvoje děti byly dobře vychované? Já jsem řekl, Pane, ano. A zajímáš se o to, co je v jejich srdci? Čím procházejí? Že tobě ani nezáleží, co ty máš ve vlastním srdci. Na to, že aby se staral o srdce svojich dětí, v jakém je stavu. Víš, nemůžeš porozumět člověku, pokud neporozumíš, co má v srdci. Co ho trápí, na co myslí, co mu chceš říct, co mu chceš dát. Když s ním nemáš vztah, v Biblii je napsáno, poslouchej jednu věc, čím srdce přetéká, to ústa mluví. Ale víš, co potřebuješ na to, aby si zjistil stav srdce člověka? Kolik? 10 minut? Tolik, kolik bude potřeba. Trávit čas s tím člověkem. Ne ty furt mluvit, být chytrý, ale dovolit, aby ten člověk mluvil. A když budeš dobře poslouchat, tak uslyšíš, co bude vycházet z jeho úst. Jenomže my někdy chceme mluvit, ale nedokážeme naslouchat. A to je někdy náš problém. Proto nerozumíme Boží vůli. Protože my jenom říkáme Bohu, jak to má být a co bychom všechno chtěli. Ale dokážeš naslouchat? Nemůžeš sloužit lidem, pokud je nemiluješ. Nemůžeš sloužit lidem, pokud jim nejsi schopný naslouchat. Nemůžeš mít ani dobré manželství. Nemůžeš, pokud nejsi ochotný naslouchat. Nemůžeš dobře vychovávat děti, pokud si nezajímáš, kde jsou, čím je plné jejich srdce. Protože oni u toho budou. A nadáváním a bytím to nespravíme. Ty potřebuješ zjistit ten stav jejich srdce. Další věc. 1. Tesalonickým 5.18. Znáte to, že? Vděčnost. To je Boží vůle pro každého křesťana. Někdy se ptáme, poslouchej pozorně, proč se mi nedaří? Proč nerostu? Taková malá věc. Zapomněl si být vděčný. Kolik křesťanů dneska reptá místo, aby děkovali. Víš, viděl jsem, když Ježíš zvedl rybičky a chleby a nasytilo se spoustu lidí. Je to tak? Ale víš, co udělal?
zvedl to, co bylo a začal děkovat. My někdy říkáme, ale to je málo, nemám nic. Oni mají, celý svět má a já nemám nic. A co tak to, co máš, zvednout Bohu a začat mu děkovat, aby tě rozmnožil? Protože děkování nás rozmnoží, ale reptání dokola, ve stejném kruhu. No, křesťanů hledají Boží vůli a říkají, co mám být pastor? Mám být prorok, apoštol? A Pán říká, ne, buď vděčný. A za co mám být vděčný? Však děti jsou nemocné. A žijou, jsou nemocné, tak je Bůh uzdraví. Přestaň reptat. Buď vděčný za všechno, co máš, protože to, co máš, jsi nezasloužil. To ti bylo dáno z milosti Boží. To, že si ráno vstal a dýcháš, to je milost. Víš, kolik lidí se neprobudilo? Ty jsi tady. Víš, kolik lidí neznají Ježíše? Víš, kolik lidí, kdyby dneska odešlo, tak nejdou do nebe. Někdy si říkáme, ale já mám problém. Problém je peklo. To je opravdový problém, který už se nedá řešit. Myslím, tam na tom místě, tady ho ještě můžeš řešit. Amen. Takže taková malá věc, vděčnost. Já si pamatuju, když jsem přestal být vděčný, začal jsem přestat vidět Boží vůli. Šel jsem mimo Boha. Mimo. Začal jsem reptat. Reptání tě nikdy nepřiblíží k Bohu. Nikdy. Satan ti ukáže věci, které nemáš. Nemáš to, nemáš tamto. A kdo ti ukáže, co všechno máš? Kdo? Kdyby jsme oba dva s manželkou doma reptali, jaký je Bůh takový a takový, už dávno nechodíme do sboru, už dávno nesloužíme Pánu. Musel by někdo, kdo řekne, hej, zavři ústa! Přestaň! Ty nevíš, co všechno Bůh pro nás udělal. To, kde jsme a čím jsme, to není tvoje zásluha. Toto byl Boží zásah. Byl jsi na ulici, troska. Vzpamatuj se, člověče. Kdo jsi, aby si reptal proti Bohu? Bible říká, ty červičku Jakobův. Ty hlíno. Viděl jsem sílu a moc. Víš, když Bible říká, že Bůh tvořil Adama. Ano, byla to nějaká postava, měl nějaký tvar, ale život v něm nebyl. A když vidíš mrtvého člověka a odejde z něho život, můžeš do něho kopat. A nic. Poslouchej, co říká Bible. Tělo samo o sobě neznamená nic. Nic. To, co dává život, je duch. A když pochopíš, kdo je život, kdo řekl, i kdybys ty zemřel, to je velká síla, lidi. Velká síla. Když ty pochopíš, že mrtví budou vstávat, že ti, kteří jsou rozloženi na prach, oni se postaví před Boha jedních soudů, ale určitě k věčnosti. Když jsem četl to místo, že budou otevřeny knihy, a poslouchej, určitě tam nebudou nevděční, určitě tam budou vděční. Protože je napsáno, pokud tam nebude tvoje jméno zapsané v té knize, máš problém. A velký problém. A já jsem viděl jednu věc a odpusť mi, jestli se pletu. Pastore, můžu tě něco zeptat? Jsi vděčný za to, co máš? Jsi vděčný za svoji manželku? Chtěl bys ji někdy vyměnit? Co ty, jsi vděčná za svého muže? Jsi vděčný za to, jaké máš děti? Jakou máš církev? A všechny ty věci? Lidi, nechtějme měnit to, co Bůh nám dal. Bůh ví přesně, co máš mít a co nemáš mít. Bible říká, já vím, co je pro tebe dobré, ne ty. Lidé někdy říkají, já vím lepší, jak to máme udělat. Já vím lepší, jak to má být. A kdo jsi ty? Jsi jako pára nad drncem, která tu je a na chviličku se ukáže a není. Bůh je alfa i omega, počátek i konec. On je stvořitel, on řekl v Biblii, jak svět začal, jaký je a jak skončí. Když jsem viděl slovo, kdy on říká,
Ten, kdo je v Kristu, je nové stvoření. Poslouchej tu sílu, tak se mi třásly nohy. Ten, kdo je v Kristu, je nové stvoření. Co je staré, pominulo. Hle, je tu nové. A pak jsem viděl jednu věc, kdy on říká, země i nebe pominulo a už pro ně nebylo místo. A on říká, hle, všechno tvořím nové. Do nových měchů jenom nové víno. Do nového města, do nové země jenom nový člověk v Kristu Ježíši. Všechno staré bude ponecháno zemi. Všechno staré bude pryč. Proto Bůh tvoří všechno nové. Proto se nemáme podílet na neužitečných skutcích tmy. Proto nemáme mít nic společného s tím starým životem. Sláva Pánu. Vděčnost je rozhojní. Rozmnoží tě. Rozplodí tě. Sláva Pánu. Další věc, já tam nepůjdu, ale můžete si to napsat. 1. Petr 2, 13 až 15. Tam se píše o tom, že máme se podřizovat těm, kteří jsou v moci postavení. I světské moci, na to, že ještě těm, který postavil Bůh. Bible říká, že se máme podřizovat autoritě. Pokud chceš činit Boží vůli a ty se neumíš pokořit, ty se neumíš podřídit. Já ti něco řeknu, mně se moc líbí, co řekl náš pastor a souhlasím 100%. Ty nemůžeš činit učedníky, pokud ty sám nejsi učedník. Blbost. Ještě si ani neprošel ničím, ani si ještě nebyl učedník a už chceš být pastor? Už chceš ty dělat učedníky? Musíš ty první se učit a být učedníkem. A musí ti to fungovat. Pod autoritou, pod pastorem, která je ustanovena Bohem. Protože pomazání neteče ze spodku nahoru, ale z vrchu dolů. Z vrchu dolů teče pomazání. Síla je v podřízenosti lidí. Moc, biblická moc, Boží moc je v podřízenosti. Ne ve spouře. Ve spouře je čarodejnictví. Spoura, čarodejnictví. Ty věci nemají co dělat v Božím království. Spoura není z Boha. Podřízenost, poddajnost je z Boha. V Biblii je napsáno, kdybyste nebyli moje děti, nebo jste moje děti, já vás vychovávat, protože vás miluju. Protože jestli já bych vás nevychovával, když jste moje děti, jste potom vůbec moje děti? Já se zeptám Ferka, vychováváš svoje děti? Ano, vychováváš. Už teď můžeš mluvit do té oblasti. Pane, nauč mě být dobrým otcem. Mnoho lidí dělají tady tu chybu. Až to budu držet, až to budu mít, až potom. Ale co je víra? Co? Věci, které ještě nejsou, ty o nich mluvíš, že už jsou. Jedna věc je, když děkuješ, když už to máš, ale silnější je, když to ještě nemáš a ty už děkuješ, jako to máš. Já jsem se za moje děti nemodlil, až se vdali. A začal jsem se modlit, aby měli dobré manželství. Já se od nich modlím, já se za ně modlím od té doby, co se narodili. Připravuju věci, aby Pán mohl přijít na to. Amen. Sláva Bohu. Viděli jste film Zepřít se obrum? Připrav svoje pole na dešť. Připravuj se. Další věc. A toto je velmi silné, velmi silné. Viděl jsem už mnoho služebníků za ty roky, co sloužíme. Viděl jsem už mnoho křesťanů, kteří chtěli jenom požehnání, kteří chtěli jenom uzdravení. Když měli problémy, tak přišli do církve, pastore, modli se za nás. Ale pak, jak byly věci v pořádku, už nepotřebovali Boha, už nepotřebovali církev a šli si zase do světa po svém. Tak ne. Tak ne. Bůh není nějaký automat, že naplní naše potřeby a potom se na něho vykašleme. Toto je celoživotní vztah. Amen. Bůh a ty, to je vztah na věčnost. To je vztah na věčnost. Poslouchej pozorně. Mnoho lidí chcou jenom požehnání.
Ale jedna věc, jsi ochotný i trpět? Slovo vytrvalost, nebo vytrvalý být, je i od slova trpět, nebo být trpělivý. Mnoho lidí si všimni, když nemají věci hned, oni trpí. Ne, já si zeberu půjčku, ne, já si to zeberu na splátky a to jsou jenom věci. Teď mluvím o věcech. A ďábel to ví, proto tolik lidí chytá do pasti. Oni trpí, když nemají hned ten nový telefon. Oni trpí, když nemají hned tu věc, kterou potřebujou. A ďábel jim řekne, vemte si to na splátky. Proč by si měl trpět? To není Boží vůle. Boží vůle, aby si měl, ano, ale ne tímto způsobem. V Biblii je napsáno, že v těžkostech buď vytrvalý. Buď trpělivý, když přijdou zkoušky a tlaky na tvůj život. Tak to je, lidi. A já ti něco řeknu. Už jsi prošel zkouškami, tlakem? Už jsi byl v takových místech a už jsi ověřil, co na těch místech děláš? Jestli děkuješ, že si chválíš Boha, jestli jsi vytrvalý, anebo co jsi dělal na těch místech? Podívej se, zkontroluj si to. Chceš růst, chceš poznávat Boží vůli? Co když je Boží vůle, aby jsi byl kazatel? Jsi ochotný trpět pro evangelium, jsi ochotný se stěhovat, jsi ochotný pustit rodinu, jsi ochotný pustit práci a jít někam, koho nikde neznáš? Jsi ochotný? Ne, dejte mi tady tu církev, kterou už znám. Takhle to nefunguje. Půjdeš někam, kde nikoho neznáš. Půjdeš někam, kde nerozumíš možná ničemu. Kde lidé možná půjdou proti tobě, nebudou tě hned všichni vítat. Budeš tam a budeš věrný? Budeš rozumět, toto je Boží vůle? Toto je moje místo od Boha? Co lidi? Já jsem vás chtěl potěšit dneska. A vy jste přitom trošku smutní asi. Ale měli byste se radovat. Protože slovo Boží je pro radost. A i když apoštol Pavel říká, i kdybych na chvilku vás měl zarmoutit, ale vedlo by to pokání, tak ničeho nelituju. Protože zármutek podle Božího způsobu je k životu. Ale zármutek podle světského způsobu to vede k smrti. Takže vidíš, jenom chvilku čteme slovo. Toto chci uzavřít a toto chci, prosím, aby si pochopil. Dívej, chvilku jsme četli slovo, hodinku, dívej, co všechno ti to dalo. Kolik světla to přineslo do tvého života. Teď si představ, že toto budeš dělat pravidelně, budeš mít disciplínu v tomto. Budeš zkoumat slovo, budeš prosit Pána, Pane, chci víc. A Bůh bude jednat a bude ty otvírat a bude přinášet světlo, poznání. Přijde svoboda. Poslední věc. Chci církev, abyste pochopili toto, co jsem musel pochopit ve službě, protože kdysi jsem byl raz tak. Nerozuměl jsem tady toto. Chtěl jsem jenom modlitbu. 150 pastorů, vložte na mě ruce, aby se věci změnily. Pak jsem ale zjistil, že to takhle nefunguje. Pán mi vysvětlil jednu věc a dneska to chci vysvětlit tobě. Poslouchej. Tak jak hluboko, Bůh proto mluví o hloubkách, o hloubce kopání, o těch stavitelích, znáte to? O hluboké vodě. On mluví o hloubkách a potom o výškách. Je to tak? Teď pozorně poslouchejte. Jsou dvě věci, které mě Pán naučil. Představ si, pojď sem prala, postav se sem. Ale skrč se pořádně, trošku se skrč. Tady pojď, tu pojď. A skrč se trošku, skrč se. Tak? Mnoho lidí žijou tělesným životem, proto nevidí vítězství. Podívej se, tu je hora. Problém. Mnoho křesťanů tady dělají, haleluja, jo pane, ano, jo. Pak přijdou sem, ale já to musím ukázat tak, abyste porozuměli úplně. Teď si představ, jsi v této úrovni, ta hora je v té úrovni. V těle jsi v této úrovni. Ty přijdeš k té hoře, zastavíš se a řekneš, to je velké, to nejde. No ano, nejde, ve tvých schopnostech to nejde. Ve tvé síle to nejde. Ty se pořád díváš, co ty dokážeš. Ty musíš zjistit, co Bůh dokáže skrze tebe. Ty musíš objevit jeho schopnosti, ne svoje schopnosti. Dívej, ty jsi tady, hora je tady, ty narazíš a zase jdeš zpátky, unavený, rozbitý, odrazený a jdeš sem. Tělo. Ale když se podíváš v duchu a Bůh ti ukáže, takhle tě zvedne v duchu nad tu horu, nad ten problém, protože on je víc, ty uvidíš vítězství. Postav se.
Podívej se, tam je tvoje vítězství a vidíš tu horu. Nemůžeš vidět v těle vítězství, musíš jít do ducha. Musíš jít do vztahu s Bohem, aby si viděl vítězství v Kristu Ježíši, které máš.